Ukážeme si, jak se provádí reprofilace železničního dvojkolí, prozradíme si, jaké skvosty ukrývá Ústřední technická knihovna dopravy a představíme vám chlapa, který vyšívá vlaky. Kolo mlýnský, za 4 rýnský, kolo se nám polámalo, mnoho škody nadělalo, udělalo, bác. Tak a teď si možná myslíte, že jsem dítě infantilní. Ne, já jsem chtěl navázat na velmi zajímavé téma a to, že když se u vlaku poláme kolo, pak je to tedy velká hromada. Vidí Lucie. Přesně tak, stejně tak, jako vy všichni víte, že kolo u automobilu se taky opotřebí, tak stejně tak se opotřebuje kolo u vlaku a ještě k tomu nerovnoměrně. No a když strojvedoucí zabere trošku více za brzdu a ten vlak se takzvaně sklouzne, tak se vytvoří na tom kole taková ploška. Říká se tomu, že strojvedoucí obul ten vagón. No a pak ten vagón musí jít rovnou na podúrovňový soustruh. A přesně o tom je naše první reportáž, tak se pojďte podívat. Nyní jsme v hale 518 na koleji 203, kde byl v loňském roce umístěn podúrovňový soustruh ve variantě tandemový, to znamená 2 soustruhy vedle sebe, který toto zařízení je schopné soustružit 2 nápravy najednou, tedy celý podvozek. Konkrétně jde o nejmodernější soustruh německé firmy Hagenscheidt typu U2400D. Přestože mají kolejová vozidla kovová kola, opotřebovávají se při provozu stykem kolo-kolejnice. K opotřebování ale bohužel dochází nerovnoměrně a tak je musí dopravce pravidelně anebo po provozní mimořádnosti osoustružit, tedy odborně řečeno provést reprofilaci. Teď jsme u dvojkolí osobního vozu, kde je vidět projetá drážka na monobloku, takže ten profil je potřeba osoustružit. Je vidět, že vůz jezdil dlouhý tratě, nikoli v zatáčkách, takže okolek je poměrně v slušném stavu. A pokud se tady zaměříte tady na tu drážku, tak to je vlastně marka minimálního možného průměru používání dvojkolí. Nyní máme vozidlo na soustruhu, začínáme prvním krokem. To znamená, vozidlo bude přizvednuto a kolejnice, po kterých přijelo, bude odsunuta hydraulicky pryč, tak aby mohl začít další krok. Dalším krokem je přeměření profilu kola, tak jak vypadá nyní před samotným soustružením. Nyní přijeli snímače rozkolí dvojkolí, teď musíme chvilku počkat. Teď dochází k měření průměru kol. A posledním krokem měření je měření profilu kola. Zařízení vždy měří před samotným soustružením, srovnává to s profilem, který je daný v paměti počítače a následně po ukončení soustružení dochází k přeměření finálního profilu, porovnávání s požadovaným a tyto data jsou všechna posílána na tiskárnu do protokolu, který se předává zákazníkovi. Teď už jsou všechna potřebná data změřená, vypočtená a můžeme pustit samotné soustružení stroje. Toto zařízení nás vyšlo na 190 milionů korun, v čemž je započítána i tato hala, ve které stojíme, podlahy a dílny, které k tomu přísluší, protože i ty jsme nechávali v jednom kroku zrekonstruovat. Hlavní výhodou pro nás je, že tento soustruh je situovaný přímo tady na pracovišti Jih, což nám ušetří spoustu nákladů za převoz na soustruh do Nymburka, kam jsme vozili dříve. Tyto náklady nás vycházely kolem 40 000 na jednotku 471. V případě, že bychom to vozili až do Přerova, tak ty náklady byly kolem 80 000, takže to jsou velké úspory. Další úspora je časová. Pokud dneska zvolíme, že nějaké vozidlo je potřeba dát na soustruh a osoustružit, tak už druhý den jsme schopni to vozidlo soustružit a následně už večer může to vozidlo odjíždět na výkon. Dříve to zabralo minimálně 4 až 5 dní.
Pokud se ptáte, jak často se musí vlastně kola soustružit, je to podle odborníků po 250 až 300 tisících kilometrech. Pro zajímavost, u Pendolina se tedy kola musí pravidelně osoustružit každý rok. V současné době se snažíme dát dohromady program preventivního soustružení, který by nám zaručoval delší životnost kol, protože když nám ta vrchní vrstva toho kola stvrdne a je následně potřeba soustružit, musíme odebrat příliš mnoho materiálu. V okamžiku, kdy děláme preventivní soustružení, jsme schopni odebírat pouze 1-2 mm a tím pádem si ušetříme to kolo pro budoucí provoz. Vítejte u Expressu. Drážní úřad hlásí nebezpečný trend na železnici, vzrůstající počet projetí návěstidel zakazující jízdu, což může vést k fatálním následkům. Loni jich bylo evidováno 142, v roce 2017 126 a v roce 2016 116. Podle Drážního úřadu za tímto nebezpečným stavem stojí nedostatečné školení strojvedoucích, jejich nedostatek a také činnosti, které odvádějí jejich pozornost. Drážní úřad a další odpovědné orgány hledají způsoby, jak snížit počet projetých návěstidel. Správa železniční dopravní cesty začne s novým jízdním řádem vybírat od dopravců speciální poplatek za každý vlak, který zastaví ve stanici. Takzvané ošlapné by mělo ročně vynést okolo 120 milionů korun, které bude SŽDC investovat do oprav nástupišť, chodníků a schodišť. Nákladních vlaků se zpoplatnění nedotkne. Motorové vozy řady M262-0 s přezdívkami Credence, Ponorka a nebo Kraxna letos slaví 70 let na železnici. Celkem jich bylo do roku 1960 vyrobeno 238 kusů, z nich zhruba 40 byla remotorizována a přeznačená na M262-1. Jejich pravidelný provoz skončil v roce 2010. Dnes můžete tyto motoráky vidět pouze v rámci nostalgických akcí. Německo začíná přemýšlet o tom, že by časem měly z kolejí úplně zmizet lokomotivy a motorové vozy, které jezdí na naftu. Debata vznikla poté, co byl v Braniborsku uveden do provozu první vlak na vodíkový pohon. Jeden z argumentů zní, když do center měst už teď nemohou výjíždět automobily se staršími naftovými motory, proč by totéž nemohlo, ale na železnici, platit u železničních vozidel. A teď si prozradíme výherce za minulou soutěž. Vítejte v Kralupech nad Vltavou. Od nádraží se přesuneme jen pár desítek metrů k této na první pohled běžné budově Českých drah, která ale uvnitř ukrývá historické lahoutky, nad nimiž srdce odborníků, ale i příznivců železnice plesá radostí. Vítejte v Ústřední technické knihovně dopravy. Když se podíváme do historie knihovny, tak knihovna právě v letošním roce 2019 slaví 100 let. Vznikla v rámci Ministerstva železnic, sídlila tehdy v centru Prahy v úřadu, který byl vyhrazen pro nově vzniklé Ministerstvo železnic a fungovala tehdy jako úřední knihovna a archiv. To znamená, že byla určena pro zaměstnance Ministerstva železnic a ředitelství drah a nikoliv pro veřejnost. Dneska už jsme normálně přístupní pro veřejnost. V knihovně najdete okolo 120 000 svazků, tedy knih, učebnic, skript a nebo svázaných ročníků časopisů ze všech oborů železnice a další dopravy s tím, že v současné době se knihovna soustředí pouze na dopravu železniční. Tak, otvírám historickou skříň, která pamatuje určitě začátky Ministerstva železnic. A tady ukrýváme jedny z nejstarších knih, které se tu nacházejí. Například, že tu máme kolekci předpisů, tak tady je krásný předpis z roku 1862, který se týká vojenské dopravy. A vlastně podle tohoto předpisu se 4 roky po tom, co byl vydán, hnedka uplatnil v praxi, že se podle něj jezdilo za prusko-rakouské války. Pak vám ukážu tady nejmenší knížku, to je shodou okolností také předpis, disciplinární řád OK1, běžný předpis z roku 1958, vydaný
dopravním nakladatelstvím, tedy ministerstvem dopravy. Z další zajímavostí, že tu máme kolekci map, tak je tady nejstarší mapa železniční, kterou známe. To je mapa střední Evropy, Německa, ve které jsou zakresleny i první tratě na území Čech a Moravy a Slezska. Pak jsou tady zákoníky, ty vlastně zabírají většinu této sekce, tak ty jsou zhruba od 20. let 19. století a najdeme v nich třeba koncesy na stavbu koně spřežní dráhy nebo koncesy na stavbu dráhy císaře Ferdinanda. Co se týká formátu knih, tak ukazuju vám regál, kde jsou jedny z největších knih. To jsou opět zase velice pěkné kousky. Když se podíváme třeba na tuto, tak to jsou normálie maďarských státních drah. Normálie to znamená vlastně výkresy traťového spodku, traťového svršku a podobně. Podle toho se vlastně stavěly železnice, tak to je jedna z krásných knížek. Tak, tady máme další zajímavé práce, takzvané centralblaty, ústřední věstníky pro paroplavbu a železnice. Tady máme od roku 1862 a to jsou práce, které jsou velice žádané badateli, kteří v nich vlastně mohou najít úplně všechno o výstavbě, začátcích provozu všech tratí, všech železnic. Nejenom u nás, ale i v celé Evropě. Tak, přicházíme do místnosti E z knižních fondů. To jsou prostory, do kterých se běžný čtenář nepodívá. My se teďka mrkneme na výroční zprávy velkých železničních společností. To jsou také mezi badateli velice žádané práce. A mohli bychom si vytáhnout třeba výroční zprávu dráhy císaře Františka Josefa. To je trať, která vedla z Vídně do Chebu a z Vídně do Prahy. A to je zvláštní tím, že obsahuje celou řadu grafických příloh a map. Na této mapě uvidíme pražskou spojovací dráhu ještě v době před zbouráním pražských hradeb. Kromě toho se tam nachází ještě výškový profil, generální mapa a náčrt obou tras. Populární jsou také jízdní řády. Ty tady vidíte jak nové, jak zahraniční, tak české, tak staré. Ze starých tady máme téměř celou první republiku, Německou říši a československé jízdní řády tady jsou zhruba od roku 1918 až do současnosti. Ty jsou také velice žádané. U nás platí pravidlo, že knížky půjčujeme čtenářům domů pouze ty, které jsou novější, mladší 50 let, a ty, co jsou starší, tak ty půjčujeme pouze v čítárně, kde si je mohou nastudovat. Pokud se zajímáte o železniční historii, určitě vyražte do Kralub nad Vltavou, do Ústřední technické knihovny dopravy. Jak sami vidíte, můžete se dostat k archiváliím, které formovaly českou železnou dráhu tak, že dnes máme být na co pyšní. Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Couráku. Tentokrát jsme dostali opravdu nádherný tip a zavítali jsme do Strážnice. Pojďme se podívat do historie místního nádraží. Město Strážnice bylo železnicí spojeno v roce 1887, kdy se postavila trať mezi Veselým nad Moravou a Sudoměřicemi. Ze Sudoměřic v dalším roce následovala trať do Rohatce a tím se trať připojila k dráze císaře Ferdinanda. Samotná budova, před kterou stojíme, není původní. Tato budova byla postavena v 50. letech a nahradila původní budovu. Původní budova byla pouze přízemní. Dnešní budova má na sobě krásné ornamenty, které malovaly malérečky ze Strážnice. Dispozice původní budovy byla taky samozřejmě jiná. V původní budově měli své místo kancelář přednosty, kancelář výpravčího, pokladní, čekárna. Dnes už tady přednostu nenajdeme, ten sídlí v jiné železniční stanici, pracuje zde pouze výpravčí a pokladní. Krásné ornamenty na Strážnickém nádraží zůstaly zachovány díky malérečce Marii Holubíkové a jejím kamarádům.
zahrádkám. Mimochodem, paní Holubíková se této nádherné zálibě věnuje od 12 let. No, tak my jsme zvenku malovali to nádraží a tahlo se to skoro měsíc a půl až 2, protože hodně pršelo tenkrát a byly tam deště, to napilo, takže jsme museli čekat. Až třeba odpoledne bylo to oschlé, tak tu jednu stranu jsme malovali a zas některé děvčata chodili do práce, takže nemohli jít celý den. Museli si vzít na to dovolenou nebo náhradní volno. My taky jsme se střídali, tak nevydržíme mít ruce nahoru třeba 8-10 hodin, to třeba ze 3 hodinky přestávka a za 3 hodiny. A když jsme v tak významném moravském místě, Strážnice totiž byla královské město, to by bylo, aby tu neměli hrad. To je on. Byl v gotickém slohu postaven po roce 1260 a roku 1568 byl přestavěn na renesanční zámek. Byly tady 3 vládnoucí rody, páni z Kravař, Žerotinové a Magnisové. V tomto zámku sídlí Národní ústav lidové kultury, je zde k vidění knihovna, kaple a potom výstavy různé, které se věnují lidové kultuře. Ještě malá procházka po zámeckém parku a míříme do skanzenu, kde uchovávají tradice této kulturně bohaté lokality. Vítejte v muzeu vesnice Jihovýchodní Moravy. Máme zde několik prohlídkových okruhů, jeden z nich je lidská práce, kde vlastně uvidíte takové ty nejčastější změny v životě, jako je narození, svatba, smrt. A v druhém okruhu pak je lidská práce, kde uvidíte ukázky praček, žehliček, můžete se podívat do kovárny, tkalcovny, ale taky třeba do vinohradnického areálu. Courák ve Strážnici končí a my se vracíme na Strážnické nádraží, kde ještě lehce nahlédneme do interiéru, protože máme chvilku času, než přijede motorák a my vyrazíme směr Pražské studio magazínu Pozor vlak. Strážnické nádraží a celá Strážnice má opravdu co nabídnout. My jsme si to vážně užili, tak se přijďte podívat. Seznamte se, toto je Marek Kováč, vlakvedoucí Českých drah. Pokud čekáte reportáž o jeho profesi, nebude tomu tak. Podíváme se na jeho pro chlapy neobvyklý koníček na vyšívání. Ano, když má po práci hodně času, věnuje ho jehle, barevným bavlnkám a přitom zůstává u železnice. Marek totiž vyšívá vlaky. A za vyšívanými vlaky jsme se museli vydat hodně daleko, do slovenské obce Turzovka. Marek je totiž Slovák a tak jsme absolvovali stovky kilometrů, ale rádi. Bylo totiž na co koukat. Vyšívame od roku 2012, sám som sa ale od tohoto roku tomu nezačal venovať. Najskôr vyšívala mama ten prvý obraz pre triednu učiteľku a neskôr som sa tomu začal aj ja venovať. Nakoľko jeden obraz trvá zhruba 1 rok vyšiť. Záleží od toho, aký veľký je, aký je zložitý. V túto dobu je hotových obrazov celkom 14, nie všetky ale mám doma, pretože niektoré obrazy boli darované ako darček. Zájem samozrejme je o tieto lokomotívy, ale nakoľko sa jedná o veľmi náročnú ručnú prácu, máčinky momentálne nepredávame, ani o tom neuvažujeme. Je to proste len ako voľný koníček, voľná zábava. Eventuálne pokiaľ niekto oslaví nejaké životné jubileum alebo v nejakej príležitosti niekomu. Ale vyšívame to ako dárne po komerčnej stránke. Než Marek začne nějaký obraz vyšívat, musí si sehnat vhodný obrazový materiál. Ten si v jednom programu upraví na požadovanou velikost a druhý mu pomáhá ve vytvoření předlohy. Ďalej si to ešte musím priblížiť na nejaké štvorčeky, podľa ktorých budem vyrábať. A následne táto fialová farba v skutočnosti bude čierna. Len aby sa mi to teraz nepletlo s originál predlohou, tak to zvýrazňujem ako fialovou farbou, pretože aj vo výslednej predlohe tú fialovú vidím lepšie než čierne obrysy. A potom už len idem postupne štvorček za štvorčekom. Je to dosť mravenčia práca, jedna predloha koľkokrát trvá mesiac, 2, záleží od toho, jak je zložitá. Vyšívanie prebieha s štýlom štvorčekového vyšívania. Každý štvorček má svoj rozmer
a v tomto rozmere je potreba sa držať. Vyšívanie spočíva v tom, že postupne idem po riadkoch a tieto riadky vyplňujem. Zrovna na tomto pracujem aktuálně už zhruba rok a 3/4. Jde o motorový vůz řady 810 v barvách AŽD Praha, který jezdí po švestkové dráze. Momentálně jsem zhruba v 1/3 a pracujem aktuálně na něm necelé 2 roky. Koľko ešte toho chýba, môžete sami posúdiť. Odhadujem, že budem pracovať na tom ešte ďalšie 2 až 3 roky, než obraz bude definitívne hotový a zaramovaný. Pak poputuje jako dárek generálnímu řediteli AŽD Praha. Zajímavostí tohoto obrazu je, že světla motoráku jsou vyšita fosforeskující bavlnkou. Když se tedy zhasne, budou svítit do tmy. Hodně lidí si myslí, že vyšívame iba samotnú lokomotívu, ale pravda je taká, že okrem lokomotívy vyšívame aj pozadie, ktoré je bielou farbou a je to prakticky tá najnáročnejšia časť celého obrazu, pretože keď vyšívate bielou bavlnkou na biele platno, tak prakticky vyšívate a zároveň nevidíte, že ten obraz rapidne pribúda. Návštěva ve slovenské obci Turzovka u Marka Kováče končí. Pozor vlak děkuje za možnost být u velmi netradičního koníčku pro chlapa a vidět vyšívané vlaky a lokomotivy, jak se říká, in natura. Za každým obrázkem je totiž neskutečná trpělivost a preciznost. Tak tedy vyšívání zdar. Priezračné plesá a vysokohorské štíty. To je podoba krajiny, ako ju vytvorila príroda. Jej druhú podobu vytvára človek svojou priemyslovou činnosťou. Popri tradičnej banskej, textilnej a strojárskej výrobe je tu aj rozvinutá železničná doprava. Podnik Mechanizácia traťového hospodárstva vo Vrútkach spája vo svojej činnosti hneď dve z uvedených oblastí – strojárstvo a železničnú dopravu. V roce 1950 byla vytvořena traťová materiální správa, o pár let později přejmenovaná na traťové výrobní dílny. 1. ledna 1953 vznikl podnik Mechanizace traťového hospodářství Praha. Do něho byl začleněn závod Vrútky. V souvislosti s federalizací Československa, jejíž 50. výročí jsme si v lednu připomněli, byl závod osamostatněn. História podniku siaha až do druhej polovice minulého storočia. Vtedy, presnejšie v roku 1872, boli postavené prvé budovy pre odbor údržby železničnej trate. Z histórie si pripomeňme obdobie tesne po roku 1945. Vtedy práve vďaka pracovníkom z Vrútok bola v rekordnom čase uvedená do prevádzky vojnou zničená trať medzi Vrútkami a Košicami. Železnice dorazila do Vrútek Košicko-Bohumínskou drahou v roce 1871. Tehdy byl nejbližší odbor pro udržování dráhy v Žilině. Ve Vrútkách vyrostl v 70. letech 19. století depo a hlavní dílny společnosti. V ďalších rokoch sa rozširovala predovšetkým strojárska výroba, zameraná na mechanizáciu traťových prác. Od roku 1969 existuje podnik Mechanizácia traťového hospodárstva ako samostatná jednotka, ktorú priamo riadilo Federálne ministerstvo dopravy ČSSR. Když se řekne MTH Vrútky, nelze opomenout Vladimíra Mamateje. Tento rodák z Martina nastoupil jako dělmistr do traťových výrobních dílen, ale záhy se stal technickým náměstkem a v samostatném podniku v roce 1969 generálním ředitelem. S ním je spojen rozvoj závodu v 70. letech. Mamatejův konec v podniku už nebyl tak slavný. S jeho jménem je však navěky spojena metoda převozu dlouhých kolejnic, patentovaná v roce 1958. Hlavný a finálny závod v podnikovej organizácii je závod MTH Vrútky. V tunajších vývojových a konštrukčných dielniach vznikol rad zariadení, ktoré predstavujú nosný výrobný program podniku.
V roce 1972 bylo založeno oddělení vývoje, kam Mamatej přetáhl konstruktéry z turčianských strojární Martin. Mezi nejúspěšnější výrobky, na níž se podíleli vlastní konstruktéři MTH Vrútky, patřily čistička štěrků za hlavami pražců SČH 150 a stroj na výměnu pražců SVP 60 a jeho modifikace. Ve spolupráci s východními Němci vznikl stroj na zemní práce SZP 750. Závod MTH Trnava je dnes čiastočne vo výstavbe. Po dokončení investičných akcií bude patriť k najväčším strojárským závodom v okrese. Výrobný program závodu je zameraný na produkciu drobnej mechanizácie. Typickými výrobkami závodu sú zariadenia RSK 1, KPV 2 a železničný žeriav MŽ 5+5. Okrem týchto mechanizmov upravujú v Trnave špeciálne železničné vozne zariadením na chemické hubenie buriny. Mezi speciality trnavského závodu patřily zejména vřetenové zatáčečky, uvedené rozbrušovačky RSK a kombinované pily na kolejnice s vrtačkou stojny KPV. Jeden zo závodov podniku Mechanizácia traťového hospodárstva pracuje aj vo východoslovenskej metropole v Košiciach. Až do roku 1988 vyrábal košický závod všetky prídavné zariadenia pre strojové vymienianie podvalov. Teraz sa závod špecializuje na výrobu všetkých komponentov vozňov, súpravy na vyvážanie dlhých koľajových pásov SDK 2. Výstavba nových priestorov výrazne zlepší pracovné podmienky v závode. Najmladším závodom podniku MTH je závod Vranov nad Topľou. Technický program závodu je zacielený na výrobu kompletného strojového vymieňača podvalov SVP 74, vrátane prídavných zariadení. Veľké investičné akcie, ktoré tu MTH realizuje, povedú v blízkej budúcnosti k vzniku jedného z najmodernejších a najväčších závodov v okrese. Plná kapacita závodu sa rozbehne od roku 1999, avšak vo Vranove nad Topľou je už dnes najvyššia priemerná mzda zo všetkých závodov MTH. Progresívny výrobný program podniku Mechanizácia traťového hospodárstva ponúka zaujímavú prácu v mnohých profesiách. V moderne vybavených prevádzkach závodu sa uplatňujú kvalifikovaní strojársky pracovníci. Čoraz väčší podiel v technológii strojových zariadení má aj jemná elektronika. Pretože potreba kvalifikovaných pracovníkov v MTH bude vzrastať, vychováva si podnik svoju mladú zmenu v niekoľkých zmluvných stredných odborných učilištiach. V strednom odbornom učilišti získajú žiaci stredné odborné vzdelanie s maturitou alebo výučný list v trojročnom odbore. V záujme zamestnancov sa v MTH cieľavedome formuluje sociálny program podniku. Na jednom z popredných miest je riešenie bytových otázok mladých pracovníkov. Požiadavky sa v plnej miere uspokojujú prideľovaním podnikových bytov. Zamestnanci môžu tráviť pokojné chvíle v peknom prostredí niektorého rekreačného strediska. Podnik zabezpečuje aj zahraničnú rekreáciu. Mechanizácia traťového hospodárstva garantuje zaujímavú a dobre ohodnotenú prácu, ponúka rad sociálnych a životných istôt. V 90. letech došlo k privatizaci jednotlivých závodů. Traťovou mechanizací se zabývá akciová společnost Compelrail, vzniklá v roce 1998 na troskách původního MTH Vrútky. Dále pak společnosti s ručením omezeným MTH Renova Košice a MTH Remont Vranov nad Toplou. Příště si povíme něco o pojetí návěstidla a návicích v práci strojvedoucího.
Náš divák Marek Guspan nám poslal odkaz na toto video z Bangladéše. Myslíme si, že kultura cestování ve vlacích v České republice, přestože někteří na ní stále nadávají, je v porovnání s tímto přímo na kosmické úrovni. Přátelé, jsme v závěru a máme tu opět soutěžní otázku, Juro. Ptáme se na to, kolik knih a svazků, časopisů a já nevím čeho všeho má Ústřední technická knihovna dopravy. Pokud znáte správnou odpověď, tak ji zasílejte na adresy uvedené na obrazovce a to do 15. března. My se loučíme a železnici zdar! Kolo, kolo mlýnský, za 4 rýnský, mnoho škody nadělalo. Cože? No, a udělalo bác? Počkej, mnoho škody nadělalo a udělalo bác? Za 4 rýnský. Mnoho škody nadělalo. Kolo se nám polámalo a udělalo bác. Mnoho škody nadělalo, já už si to nepamatuju. Pojďme na to. Kolik knih a svazků různých časopisů a já nevím čeho všeho má Ústřední technická knihovna dopravy? Přesně tak, jestli znáte správnou odpověď, tak odpovídejte na... No, pardon, to jsem... Kolo, kolo mlýnský, za 4 rýnský, mnoho škody nadělalo... Jo, kolo se nám polámalo. Ježiš, já už to neřeknu.